Mezinárodní boxerský pohár Jihomoravského kraje. Kongresové centrum brněnského výstaviště se v pátek 7. října 2016 trochu netradičně přeměnilo na boxerskou arénu. Konalo se zde mezinárodní československé boxerské pohárové utkání. Organizace tohoto významného sportovního podniku se ujala Asociace společenství Romů v České republice. O závodníky bylo perfektně postaráno a o nestrannost se starali zkušení rozhodčí. Ale pojďme od začátku. Po slavnostním nástupu, na kterém všechny přítomné přivítal předseda Asociace Romů v České republice, pan Rastislav Lučanský, se zpívaly národní hymny zúčastněných států. Obě slovenskou i českou zpívala populární zpěvačka Daniela Magálová. A pak se rozeběhly souboje v jednotlivých váhových kategoriích. Sympatické bylo, že se v ringu střídali jak zkušení závodníci v mužské kategorii, tak i nadějní mladí začínající boxerští adepti. Početné a objektivní publikum vidělo mnohé opravdu napínavé zápasy a nádherné sportovní momenty. Češi, či spíše Moravané, se s kolegy ze Slovenska utkali v celkem 8 boxerských zápasech. I když všichni chtěli vyhrát a boxovali naplno, bylo znát, že se bojuje mezi spřátelenými státy a publikum oceňovalo potleskem i soupeřovi povedené výpady. Duší akce byl předseda asociace a bývalý boxer pan Rastislav Lučanský. Velice děkuji Jihomoravskému kraji, že nás podpořili tady tom boxu, aby jsme to mohli realizovat, aby jsme mohli udělat mezinárodní pohár Jihomoravského kraju mezi Slovenskou republikou a Českou republikou. Je to symbol slobody, box, a je to sport mezinárodní, kterým jsme na úrovni mezinárodního boxu. Jsem bývalý boxer, jsem byl reprezentant Československu a byl jsem vychovaný jako juniorský dorastenec ZTS Dumbici. Byl jsem vrcholový športovec a taky momentálně se trénuju děcka Horní Heršpici na základní škole Bednářovej. Trénuju juniory a dorastenecké děcka, aby jsme mohli omezit kriminalitu a preferenci kriminalitu. Stáhnout děcka z ulici a začali aktivovat do športu. Šport, myslím, že sloboda a nádej všech lidí do budoucnosti. Šport je inteligencia a ve športu je mír a sloboda. Že přiznám se, jsem poprvé na přímém zápasu boxerů. A musím se přiznat, že se mi to strašně moc líbí, protože opravdu kluci jsou bezvadní, je vidět, že mají tvrdý trénink a hlavně, že je to baví, že hrají od srdce a tady atmosféra je krásná, takže já jsem ráda, že jsem tady byla a bavili jsme se o tom, že příští rok prý to tady bude, takže se uvidíme taky znovu. Podporujeme teda sportovce a tady pana Lučanského tady v této bohulibé činnosti, která prostě mladé lidi přivádí z ulic někam do sportoviště a to je velmi dobrá věc, která je potřeba, kterou pan Lučanský a tady naše firma podporuje. Toto je můj bývalý trenér, nejlepší trenér na Slovensku. Velice si vážím a děkuji moc, že se tady toho zápasu zúčastnil toho poháru a velice mu přeju hodně zdraví, štěstí a hodně elánu do budoucnosti. Předávám rozhovor panu Bučkovi. Ďakujem panu Lučanskému. Myslím, že povedal všetko o mne, ja len chcem pár slov povedať na jeho adresu, že keď trénoval, bol veľmi, veľmi svedomitý, poctivý boxer a dotiahol to až do finále majstrovstiev Československa v 89., kde prehral s Ferencim, ktorý bol, myslím, ale 5 alebo 6 krát majster. Takže narastal len v dobrom spomienky, bol veľmi, veľmi dobrý boxer. Takže já jsem strašně rád, že jsme na tomto turnaji. Sice ty výsledky naše nejsou dobré, ale právě že tím, že se potkáváme sportovci, tak je to na perfektní cestě k tomu, aby jsme byli lepší. Na závěrečném ceremoniálu
byl nejprve oceněn nejtechničtější boxer, kterým se stal reprezentant České republiky Jaroslav Pavelka, ale krásný pohár pro vítěze československého klání si odváží domů slovenský tým. Velké poděkování patří Jihomoravskému kraji i všem dalším sponzorům a partnerům této povedené sportovní akce.